dobré, poštengujeme ho, teď to točím. Je to nádherně. Je to nádherně úplně. Takže jdeme se podívat Vildovi nahoru. Ale prd. Však to poznáte, kde jsme, ale nádherný podzim, ty barvičky, to je luxus úplně. Nádhera. Tak si tu Mireček žije. Hen zapasu kravičky. No. Jo. To by nám záviděl, no. Ale není tu. Pak nám bude závidět. Tak jdem. Šáší tady, no, zarostený. Sklípek. A zastalo se tam. No. Zastalo. To je tajemství tady. Kurňa. Přesně tak, už se dostáváme skoro na místo, kde bychom chtěli se dostat. Tady. Dobré. Tady bude nějaký metr nadmořský. Pojďme se, kolik tady je. Za chvilku na půlčiny. Aspoň tak tady jsme na vrchu. Nádherný rozhled a dneska zase takové to typické babí léto, takže plná paráda, teplo je, jo. Tady bych mohl pomalu v tričku jenom chodit. Jo, tu máme jako teplo měrna, je kolik? 23. Tam svítí slunko ještě na to právě, tak to. Je to, že jsem jen také říkal venku, že... No, ale jako nekoktáš nic, úplně paráda. Jo, tak to je špica. To byl teď ty, nebo někdo jiný, nebo z jiný jeho rádia. Jardovi. Jo, Jardovi. Jardovi mám. Podzim, jak by šitý. Ta nádhera, že? Dívej sa. Pojďte sa, normálně kozy. Nedělám si kozy. To jsou normálně kozy. Normálně kozy. No, jsou zvědavé. No. Dcerky, já nemůžu, já jsem ženatý, já mám doma manželku, já nemůžu. Já mám paní doma, no, já mám takovou tu šedivou zuřivku doma. Vy jste utekli, škrčci, pojďte sem. Mě se bojí já se dcerky. Už si to šmrdláme z kopce. Já to přepnu teďka, tu kameru, tady na tu přední, dejte se šup. A už jdeme, to jsou barvičky, to je nádhera, to je prostě podzim jak vyšitý, úplně, úplně luxusní. No. Nic tu nejezdí, teplučko, pohodička. Takže, je super, všetci lufťáci už pohodíždali, neděla odpoledňa. Už jsou pryč, pazůři.